Střevní mikrobiom je v podstatě něco jako biotop. Vy se můžete snažit pochopit, z čeho se ten biotop skládá, jaký jsou jeho součásti a kolik je tam jakých bakterií a ryb a všeho, ale vlastně nejdůležitější je, jaký ten biotop má efekt v přírodě. A stejně tak je to se střevním mikrobiomem a duševním zdravím. Když jsme ve stresu, tak vlastně všechny naše hormony a nastavení našich systémů těla ten střevní mikrobiom dost zatěžují. Jenže právě střevní mikrobiom je důležitou komponentou nejenom v našem imunitním systému, ale vůbec ve výrobě energie a kompletně našeho zdraví. A tam se nám vlastně uzavírá takový ten psychosomatický kruh, když mám hodně psychické zátěže, hodně se aktivuje můj nervový systém, má to vliv na můj střevní mikrobiom, ten má zase vliv na moji imunitu, na vitalitu, na moje zdraví obecně. Tak jak já si vlastně můžu pomoct? A jak já vlastně můžu zjistit, že zdravě žiju? Že to, že dávám mu nějaké speciální diety, to, že jim nějaké doplňky stravy, že vlastně to funguje. Že ten střevní mikrobiom je vlastně v optimální kondici. A doteď byla vlastně jediná možnost. Odběr vzorku ze stolice, odnos do laboratoře, složitý výsledky. Ale odteď nám věci dávají unikátní možnost. A je to personifikované řešení pro každého z nás. A je to odběr vzorku z krve. A ten se nezaměřuje na to, z čeho se ten mikrobiom skládá, ale jak ten mikrobiom funguje. A tak pokud ty chceš vědět, jak tvůj mikrobiom funguje, tak víc info najdeš v popisku tohoto videa.